Já vás všechny zdravím u dnešního videa, no a dneska to bude novinka od společnosti Apple a sice nový iPhone 16R. Artlist.io. Si jeho parametry a řekneme si hlavně teďka design a display. Display tu máme Super XDR display, jo, je to Retina, takže má to display jako tahle iPhone 13 mini i třeba iPhone 12. Další věc, z čeho je ten iPhone vyrobený, jo, což je trošku smůla, že jsou opět skleněný záda, protože pokud víte, pokud jste třeba vlastnil iPhone 12 nebo iPhone 13 nebo už dokonce iPhone 14, tam měl skleněný záda a mohlo se stávat, že ty záda praskly. Jo, mohlo se to stát, že vám ten telefon spadnul, nebo jako mě, když jsem na něj měl reálně obal, spadnul mi na tlačíčky a roztřískal se. Takže vám doporučuji i hned si koupit nějaký kryt nebo nějakou věc, aby se neměli prasklý záda, jako jsem měl já. Další věc, je to zase z hliníku, takže mě třeba byla třeba iPhone 13 nebo tak nějak. A tak no, máme teda opět čip 18. Apple teda, co to miluju! Čip A18 se 6jádrovým CPU a 4jádrovým GPU a 16jádrovým Natural Engine, což znamená, že je to extrémně dobrý telefon. Jo, můžete ho sehnat za nějakých 16,5 tisíce, jo, tady máte ten reálný výpočet a za mě je to je ten telefon opravdu pěkný, opravdu se mi líbí, ale asi bych ho úplně nechtěl. Vysvětlím. 48 megapixelový foťák, super. Už nemůžeme natáčet. Nevím, nedozvěděl jsem se slow motiony, jak můžeme natáčet, ale můžeme natáčet 4K, 60 snímků za vteřinu, což je jako banger, jo. Když to kamera nebo telefon dokáže. A umí to, má to action button, jo, což je zajímavý, že to má jakoby SE4. Proč to není SE4, nikdo neví, jo, proč to pojmenovali E, jo, je to, nevím, je to fakt divný. Já bych to teda pojmenoval SE4, když se podívám na ten design, jo, protože je to zase 2 v 1 čučka, což znamená, že už tam nejsou takový ty dvě dole, nebo jak mají teďka iPhone 13 nebo 14 a nebo 15. Já si říkám, proč neudělali jiný design toho Ečka a neboli SEčka. Já doufám, že to myslel tak, že je to SEčko, že to není Ečko, protože kámo, jestli tohle myslí, že SEčko, ok, není to asi SEčko, protože to má 4K 60 fps, nemá to tlačítko, má to action button, má to noč a má to ještě k tomu jednu zásadní věc a to je display, který je XDR-kovej, je velký jako iPhone 16, neboli jako iPhone 16 Pro, což je extrém, jo, že to také dokázali, že z takovýhle malého SEčka udělali vlastně iPhone 16e, jo, je to Ečko. Já bych třeba pochopil, že by to bylo nějaký mínus, jo, že je to 16, jenomže s horší grafikou, jakoby myslím s horší grafikou foťáků, s horším obrazem, s horším displejem, jo, s horšíma foťákama a oni vlastně udělali reálně foťáky z SEčka, nejsou to foťáky z Ečka, ale vypadají tak. A hodili je na tělo iPhone 16, jenomže bez
akčního, teda bez kamera, co to je, kámo, kamera centrál, kamera tlačítko, prostě takový to se na straně ani nikdo nepoužívá. Takže je tohle nejzbytečnější iPhone, co Apple vydal? Já si nemyslím, protože si myslím, že ten iPhone bude dávat smysl, hlavně pro nějaký ty lidi, kteří nechtějí utrácet peníze. A Apple to prezentuje jako ten nejlevnější iPhone, jo, což je možný, ale 15 000 za 48 megapixelové fotky s nočem, jo, a za to, že je to vlastně 16, že SE, jo, je to nový SEčko. Já nevím, no, já bych si to třeba nekoupil, já kdybych měl třeba 13, tak určitě bych neupgradeoval, jo. Pokud máte 11 a míň, tak určitě bych doporučila upgradeovat, protože na 11 za prvý neseženete už žádnej nový software, takže pokud budete upgradeovat, bude se vám to lagovat, jo, bude to strašný. Tahle iPhone má čip A18, který dokáže všechno. Apple se také chlubí tím, že má extrémně vyladěnou baterku, což já říkám, že ano. Předchozí iPhone 11 dokázal 17 hodin přehrávání videa v nějakém Full HDčku, jo, chápeš? A novej iPhone 16e dokáže 26 hodin přehrávání videa. Kámo, to je brutální rozdíl, jo, někomu, kdo má, kámo, 16 Pro Max, no třeba nepřijde, protože borec má 24 hodin, jo, a prostě mu to vydrží na baterku 2 dny, jo, a je v klidu. No, ale u takhle malého iPhoneu, který stojí 15 000, to není možný, je to fakt hustý. iPhone 16R podporuje i umělou inteligenci, bohužel není v Česku, není ani na Slovensku, není zatím v Evropě. Je to škoda, extrémní, ale třeba Samsungy, který jsem zkoušel, mají skvěle vyladěný AI, jo, reálně tam označíš, třeba já jsem to zkoušel v Datartu, tam jsem označil nějakého cápečka, dal jsem smazat, dal jsem vygenerovat a za 20 sekund, jo, za 20 sekund to bylo pryč. Co to je, kámo, je to epický, jo, já jsem nikdy nečekal, že to bude také hustý. A oproti iPhoneu 16 je ten rozdíl té ceny, tady to vidíte, ale teďka počítám nebudu. Takže tady máte ten přepočet, je to extrémně velký rozdíl na to, co umíš Ečko, 16Ečko a co umíš klasická 16. Jo? Vlastně to je skoro stejně, jenomže má lepší foťák, jo. Má tam ten Dynamic Island, který vlastně polovina z vás ani nepoužije, protože reálně to použijete na to, že asi si tam hodíte stopky nebo nějaký podcast, pak si tam stopujete, jo. Já si myslím, že je to úplně k ničemu, ale dobře, nevadí. Bude samozřejmě větší ten displej a bude mít ten control button, kamera button, nějak tak, jo, který nikdo vám říkám, nikdo ho nepoužívá, jo. Jestli se na mě někdo bude hádat, že ho používáte, půjdu vám vybagrovat zahradu. Takže, cena sice ještě není v Česku, ale vlastně v Americe už je tady tahle cena. Jo, Američani, máte dobrý ceny. Takže to bylo za mě úplně všechno. Jestli bych se ho koupil, ne. Pokud si ho plánujete kupovat, zvažte to. Pokud máte 11, kupte si třeba 16. Pokud máte omezený budget, kupte si Ečko, nebo si kupte 14 nebo 15. A nebo třeba něco jiného, můžete si koupit teďka ty nový Samsungy, i když, kámo, já jsem kanál udělaný na to, já jsem si udělal kanál na to, abych natáčel o Applech a já tady táhám Samsungy. Kupte si iPhone, ne, Samsungy jsou teďka skvělý, budu to dělat video, ale teďka, pokud si chcete koupit Apple, kupte si Ečko nebo 16, jo, je to na vás. A hlavně se kupujte 12, jo, teďka pokud jste slyšeli o tom nějakým elektromagnetickém poli, což je naprostá blbost, ale dobrý, no. Moc tomu nevěřím, ale doufám, že se vám to video líbilo
určitě nejzbytečný telefon, určitě nejzbytečnější. Apple udělal už několik zbytečných věcí, jako třeba tahle myš, a nebo tahle ta předražená klávesnice. No nic, dejte like a odběr, jste se a čus.